Tak výstava Spojení křížem je podle mě výstava srozumitelná a zabývá se tématy, které každého mohou jednak oslovit, ale hlavně které každý z nich pochopí nebo dokáže se orientovat v tom, co vlastně vidí, co je na ní zobrazeno. A to téma, které tu je zachyceno a se kterým ta výstava pracuje, jako téma Kristova ukřižování, Kristových paší, vůbec příběh Krista, si myslím, že je velmi známý, je to z nejznámějších vůbec příběhů evropské kulturní tradice, ale také dějin umění. Takže si myslím, že může zaujmout jak ty, kteří jsou, dejme tomu, duchovně nebo nábožensky založení a hledají ten Kristův příběh, ale i ty, kteří si uvědomují, že tady ta křesťanská tradice je součástí evropské civilizační tradice, ale také tradice dějin umění. A ten námět Kristova kříže je skutečně jeden z nejtradičnějších a nejtypičtějších pro dějiny umění západní Evropy a na této výstavě ho mohou sledovat skutečně od těch velmi starých počátků až po současnost. Tak podle mého soudu mezi těmi zhruba 200 exponáty, které tu vystavujeme, jsou určitě nejcennější, alespoň pro mě ty nejstarší, nebo jedny z nejstarších z počátku 16. století, z doby počínající renesance a končící gotiky. A to je jeden vlastně z největších exponátů a taky nejtěžších. Je to graduál, tedy kniha písní zpívaných při mši, která pochází z počátku 16. století a je zajímavý i ten její osud. Když si ho objednalo Žitavské bratrstvo náboženské, objednalo si opatrně v Praze, což zase velice dobře ukazuje ty kontakty mezi Žitavou nebo vůbec Horní Lužicí a českými zeměmi. A ten rukopis je právě taky zajímavý z výtvarného hlediska. Je skutečně takovým tím mezním příkladem toho umění knižní malby na počátku renesance a na konci gotiky, toho přelomové období a je to velmi luxusně vyzdobený rukopis, který taky je impozantní svými rozměry, více než půl metru na výšku a nějakých 25 kilo vážící je určitě i největší exponát této výstavy. No a druhý exponát, který je hned vedle, tak to je velmi zajímavý typ takového dvouportrétu zase ze stejné doby, počátku 16. století, který ukazuje osobu císaře Maximiliana I. To je velmi významný císař, který skutečně byl takovým tím prvním renesančním císařem, který taky zaměstnával třeba Albrechta Dürera a další významné renesanční umělce na svém dvoře. A my ho vidíme na tomto obrazu dvakrát, jako živého a jako mrtvého. Ale i na tom obraze živého císaře vidíme už to vztahování se ke smrti. Je takový zajímavý motiv vůbec mentality člověka počátku 16. století, který i za života vlastně už myslí na smrt, potažmo na svoji spásu. A zase se tu dotýkáme toho tématu Krista, Kristovy naděje a spásy a vzkříšení, kdy vidíme, že ten Maximilián drží v ruce tři karafiáty, které symbolizují tři Kristovy hřeby z kříže a na které potom už plynule navazuje ten portrét vlastně posmrtného zobrazení císaře, který už tedy v té době, tedy už podle jeho očekávání, alespoň měl být na nebesích spasen. Mému srdci nejbližší exponát je určitě tady ten obraz Panny Marie s dítětem a s malým Janem Křtitelem, který opět patří k takým těm nejexkluzivnějším exponátům, které nám Žitavská muzea zapůjčila, protože se jedná o dílo slavného umělce nebo slavných umělců. Je to obraz pocházející z dílny Lukase Cranacha staršího a mladšího, tedy otce a syna. A zase tu jsme někdy na počátku renesance v Německu toho nového slohu, který v Německu tato dvě jména nejlépe zastupují. A pro mě ten obraz je velmi dojemným obrazem, zvlášť možná v tomhle vánočním čase. Je velmi drobnopisně zpracován přesně ve stylu Lukase Cranacha. Každý vlas je tady velmi přesně zachycen. A i přes tuhletu drobnopisnost a jaksi precizní zpracování má i jakýsi celistvý výraz, který na mě dýchá jakousi melancholickou atmosférou, kdy se tady díváme na ten typický žánr na jedné straně vlastně citového vztahu matky k děti nebo k dětem a na druhé straně už tu tušíme ten příběh, kdy oba dva tito protagonisté dětští budou záhy mrtvi. Jeden z nich bude sťat a druhý bude ukřižován. A tady tu zvláštní melancholickou atmosféru, která je spojena s tímto obrazem, tu já nacházím, nebo tuhle tu polohu nacházím i na obrazech a dílech úplně ze současnosti skoro, z 20. století, kdy je zase mému srdci nejbližší z této polohy zvláštní porýnský malíř Emil Scheibe, činný v polovině nebo po polovině 20. století, jeden z takových poválečných
expresionistů německých, který namaloval takový zvláštní cyklus právě scén ze života Krista a svaté rodiny, kterou ale zasadil do jakoby na reálí svého života, průmyslového průří 50. a 60. let. Takže na jednom z těchto výjevů vidíme výjev zvláštního Betléma, svaté rodiny, nebo narození Krista, kdy se malý Kristus narodil do autobusové zastávky, kde leží v bedínce obklopený svými dělnickými rodiči a kolem jsou stroje a vůbec ta celá průmyslová zóna. A dýchá to na mě jaksi zvláštním paradoxem, podobně jako tady, který ale je velmi aktualizován, protože já z toho i cítím tu zvláštní atmosféru Německa v těch 60. letech, která určitě byla velmi smutná, ale zároveň v tom smutku, stejně jako tady, je vidět i taková ta, ten emotivní náboj a jakási radost, která prostě bez toho smutku nemůže být nikdy. Pro mě osobně taky největším překvapením nebo jakýmsi bonusem a pozitivem této výstavy bylo, že ukazuje pouze jaksi tradiční repertoár starých umělců a starých mistrů na jedné straně, nebo na druhé straně díla umělců, dejme tomu moderních. Ukazuje v zajímavé někdy protikladu, někdy v zajímavém analogii nebo vzájemným doplňováním se. Takže my tady najdeme i celkem z řadu jmén umělců, u kterých bychom ani neočekávali, že se do této konfrontace nebo souvislosti můžou dostat. Jsou to většinou umělci, které my známe jako nonkonformní avantgardisty, modernisty, kteří bojovali proti konvencím a tradicím. Mezi jedny z nich určitě patří Salvador Dalí, u kterých bychom možná nečekali náboženská témata tohoto typu, jako tu vidíme, ale setkáme se tu s dvěma velmi zajímavými motivy ukřižování. A vedle něj jsou tu ale nejpočetní zastoupení právě němečtí expresionisté. Taková ta generace, skutečně, která už od meziválečné doby kontinuálně vystupovala proti uměleckým konvencím a tradičním klišé a žánrům, tak i několik jmen najdeme na této výstavě, z nichž bych vypíchl třeba Karla Schmidt-Rottluffa, zakladatele z umělecké skupiny Die Brücke, drážďanské skupiny Most, která byla taková velmi jako z těch prvních expresionistických skupin v Německu velmi akčně naladěná. Ne náhodou byl právě řazen potom za nacionálně socialistického režimu mezi ty zatracené nebo zvrhlé umělce. A my tady vidíme jeden ten typický námět, který ukazuje určité vyrovnávání se s první světovou válkou. My mezi těmi expresionisty, kteří tu jsou, najdeme právě různé podoby vyrovnávání se s válečnou zkušeností, jak první, tak druhé světové války. A ty obrazy Krista a utrpení, obecně vlastně lidské utrpení na základě jednoho toho univerzálního příběhu Kristových paší, to je takové velmi typický způsob vyrovnávání se s tou asi velmi dramatickou a drastickou zkušeností válečnou. Stejně jako tento dřevořez ukazuje z roku 1918 takový první vlastně projev vyrovnání se Karla Schmidt-Rottluffa s jeho vlastní zkušeností válečnou, která navíc je velmi sugestivně potržena i nápisem na tom Kristově portrétu, který zní Vám se Kristus nezjevil, což asi ukazuje na celou tu obludnost té válečné mašinérie a toho hledání Boha a nenacházení ho tady v té zkušenosti. Aspoň ještě jedno jméno nebo dvě jména bych možná zmínil, Otto Dix, další významný expresionista, který tady zastoupený, a po mně velmi zajímavý Alfred Hrdlička, nebo Hrdlička. Jeden z hlavních takových uměleckých osobností Rakouska druhé poloviny 20. století, který byl přesvědčeným komunistou za celého života, velmi aktivním, ale i přesto on zase dokázal tu svou válečnou zkušenost přetavit a zajímavě zpracovat na tématu právě ukřižovaného Krista, kde řešil to obecné téma lidského utrpení. Vedle sbírek vlastních žitavských muzeí tvoří největší část výstavy právě kolekce Wolfganga Sternlinga, což je velmi zajímavá osobnost, kterou poutá i velmi pozorovný vztah právě k Žitavě, a z toho důvodu vystavujeme tady obě dvě ty kolekce, jak žitavské, tak tu sternlingovskou. Wolfgang Sternling je člověk, kterému je skoro 90 let dnes už, a je velmi zajímavé, že řadu osobností, které tu vystavujeme, on osobně znal a získal od nich už za jejich života tyto práce. A je to majitel velkého vydavatelství a aukční, nebo obchodu s uměním v Kolíně nad Rýnem, který už od
vlastně poválečných let začal spravovat a znovu rozvíjet jeho činnost. A během toho obchodování s uměním jednak vystavoval řadu umělců, představoval řadu začínajících mladých umělců, skoro na 300 výstav zorganizoval za svůj život, ale vedle toho se samozřejmě usilovně orientoval na sbírání právě jak starého, tak moderního umění. A to, co spojuje tu jeho sbírku, nebo jádro té jeho sbírky, je právě zájem o Kristův kříž a ukřižování. Wolfgang Sterling je poměrně duchovně až mysticky založená osobnost, pro kterou je kříž skutečně takovým tím sjednoucujícím bodem, který spojuje nebe i zemi, a on skutečně vnímá i to umění v kategoriích jakéhosi média, které dokáže poskytnout člověku jakýsi kontakt, nebo minimálně dokáže ho emocionálně naladit na tu duchovní vlnu, což je v podstatě základní koncept náboženského umění od nepaměti, kdy má jednak poučovat, ale jednak má i vychovávat ke zbožnosti nebo poskytovat ten správný příklad, který se může posunout i do té emocionální roviny sdílení a nahlížení na vzory křesťanské jako vzory pro náš život. Takže to je asi jakési kredo toho Wolfganga Sterlinga, kvůli kterému sbírá a zaměřuje se na toto téma. A ještě jedna věc je zajímavá, jak se vlastně dostaly ty sbírky Sterlingovy do Žitavy s Kolínou nad Rýnem do Horní Lužice. Horní Lužice má dvě takové zajímavé památky, středověké a renesanční. Jsou to velká žitavská postní plátna, obrovská plátna s výjevy právě biblickými, které zakrývaly během Velikonoc hlavní oltář. Jeden z nich je z konce 15. století a jeden je z poloviny 16. století. Ty plátna mají velmi dramatické osudy, ale důležité je, že po restaurování konce 90. let 20. století byly vystaveny v Kolíně nad Rýnem, kde právě Wolfgang Sterling viděl v katedrále poprvé prezentované, a poprvé tehdy se asi dozvěděl o Žitavě, že má tyhle ty výjimečné památky právě zobrazující Kristovy pašie mimo jiné, a rozhodl se na základě tohoto impulzu, že své sbírky věnuje do Žitavy. A dnes už v několika vlnách je do Žitavy deponováno několik set, zhruba 700 asi exponátů ze Sterlingovy sbírky, a on stále pokračuje v tom, že věnuje a předává své dílo, své sbírky do Žitavy. Proč Žitava v Olomouci? Já v tom vidím jakousi rehabilitaci a i jakési poslání Olomouckého muzea, které se i v rámci Středoevropského fóra snaží jaksi navazovat kontakty a vazby, hledat zpátky vazby tradiční, kulturní, historické, které spojovaly Olomouc, respektive české země, s dalšími sousedními krajinami. A právě Žitava jako jedno z hlavních měst Horní Lužice je takým typickým příkladem, protože i když dnes Žitava patří do Saska, do spolkové země Sasko, a málo kdo z nás asi v Žitavě byl, tak je důležité si uvědomit, že Žitava a Horní Lužice byla dlouhou dobu velmi těsně spjatá s historií českých zemí. Nejenom, že tvořila součást toho, čemu se říkalo koruna království českého, kterou založili Lucemburkové, Jan Lucemburský a Karel IV., kdy pevně skutečně Horní a Dolní Lužice byla součástí, stejně jako Morava nebo Slezsko, součástí českého království. Ale ty vazby jsou ještě delší. V podstatě samotnou Žitavu město založil český král Přemysl Otakar II. A už ten slovanský živel, který tam byl od nepaměti, už od 7. století, element lužických Srbů, předurčoval Horní Lužici a Žitavsko skutečně k jakémusi nejenom etnickému, ale i kulturnímu spojení s českými zeměmi. A my těch svazků bychom potom mohli najít celou řadu, protože Žitavě se říkalo české město Horní Lužice. A to právě nejen díky tomu českému založení královskému, ale díky tomu, že český vliv tam vždycky hrál silnou roli. Nejenom z těch pozic, dejme tomu panovnických, kdy český král založil to město, nebo manželka Václava I. Kunhuta založila významný klášter cisterciáček v Marientálu, a těchto fundací bychom našli celou řadu. Ale především jde o jakousi základní kulturní výměnu, která přesto příhraničí probíhala a probíhá vlastně dodnes. Takže my vůbec v umění Žitavy a Horní Lužice nacházíme velmi těsné impulzy nebo reakce na impulzy českých zemí. Řada zakázek byla vyrobena
v českých zemích umělci přicházeli z jedné strany na druhou. Ta hranice, jak ji dnes vnímáme, v podstatě neexistovala. Byla velmi propustná a svědčí o tom i osobní vztahy nebo osobní svazky, česká příjmení v Žitavě. A v podstatě do poloviny 17. století Žitavsko a rodina Lžice byla stále součástí zemí koruny české. Teprve po 30. válce připadla definitivně tady Horní Lžice i ze Žitavou Sasku, ale zase výhoda byla v tom, že Sasko bylo protestantská země, takže díky tomu v Žitavě nacházelo útočiště celá řada exulantů nekatolických, jak z Čech, tak z Moravy, kdy třeba založili známou ochranovskou jednotu blízko Žitavy, jakýsi azyl pro moravské bratry nekatolické, kteří do 18. století tam vlastně nacházeli své útočiště.